Přátelé, já vás zdravím z Anacapri. To je vlastně ostrov, kam přijedete lodí jako na Capri, ale potom ještě je to takový vyvýšený místo. A tady už se dokonale skurbilo počasí, před chvilkou pršelo, teď za chvilku neprší. Ale přiznávám se, že to mi tak nějak vadí až jako míň, ale já nevím. Já jsem asi pořád neměl představu, do čeho jedu, jo. Já úplně nesnáším takovýhle turistický blázince. To jsou turistický bohnice. No, nebo jak vy tam, jestli na mě kouká někdo od Plzně, tak turistický Dobřany, jo, pro ty sledovače nějaký. Ale to je... Jo, jo, pane policajt, víte, že jo. To je mimochodem poprvý, co jsem vůbec nevyndal myš, protože co bych jí tady ukazoval, tý mojí myšičce. Tenhle ten bordel. Ale prosím vás, napište mi, jestli byste chtěli tady trávit dovolenou. Já to respektuju, jestli někdo řekne, že se mu tohle z toho líbí. Jako na mým YouTubeovém kanále respektuju i takový názory. Ale prostě, jak jste asi z tohohle videa pochopili, tak já takovýhle šílenosti nemám rád, ale opravdu koukal jsem předtím na hodně videí, ale nějak tak oni ty videa většinou natočej, jo, když už tady byli, tak to natočej tak nějak, aby to vypadalo, jo, trošku pěkně, protože přece nebudu říkat, že jsem si posral vejlet, jo. Takže ty lidi se nějak snaží prostě, jo, ale já vám ukazuju takový, jako to je opravdu, takový hrubý, jo. Já nic jako nebudu z toho vystřihávat, že bych ty turisty vystříhnul a řekl, je tady klídek, nebo je jich tady málo, ne, je jich tady tři prdele, jich tady je, podívej se na ně, tady jsou. A furt se to točí, jo, jako furt, tři prdele turistů odjedou, tři prdele turistů přijedou. A normálně by tě z toho hráblo, tyhle. Já nevím, stačí vám to takhle asi, jo, co? Já si myslím, že to stačí. 3 minuty šílenství. Čau!